tomto týdnu probíhá celorepubliková akce Zebra se za tebe nerozhlédne. Dnešního dne jsme tady v Hradci Králové u základní školy Habrmanova. Tato akce je zaměřená především na chodce, jak správně přecházet silnice. Akce je ve spolupráci s BESIPem a zdravotní pojišťovnou ministerstva vnitra. Na jakých dalších místech ta akce bude probíhat tady v Hradci Králové nebo případně v kraji? V tomto týdnu už probíhala u základní školy Štefánikova, Milady Horákové, zítra bude v Černilově a v Libranticích. Pro děti i dospělé chodce máme připraveny preventivní letáčky, reflexní pásky, omalovánky. A víš, jak se správně rozhlížíš? Doleva, doprava a doleva. No vidíš, znáš to? Tak to musíš dělat, aby tě příště nepřijelo auto. Jo? Tak tady dostaneš od nás dáreček. Máš dáreček. A nezapomínej na to. Aby se na to nezapomínala, aby se posvětila.